Abyste se nedivili, pozor, tady jste v Dobřanech, to je psychiatrická léčebna. Moje maminka tam dělala celý život a asi vás všech lidí mraky. Takže pozor. Teďka tady běhá po Dobřanech Dobřanský slon, pozor. Takhle si ve škole nikdy ukecali nebyl. Dobřanský slon je. Pozor. To jsou uši. Co jsem čekal?